Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 9.12.2020 a na vás čekají bleskové zprávy. V první části si dáme několik informací ze zdroje Sputnik a z dalších a poté přejdeme na Novou republiku, kde se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. A máme tady první zprávu. Jsme ve Velké Británii, tam se začalo již očkovat. Včera jsem viděla velké fronty odvážlivců, kteří pospíchali vyřešit své problémy vakcinací. Ale podle britského vědce se roušek nezbaví. A zároveň také na druhé straně byly obrovské protestní akce právě proto, že lidé odmítají vakcinu. Jaké jsou reakce přímo Británii? Británii varovali před alergickou reakcí na vakcínu Pfizer. Ve Velké Británii se lékaři chystají k masivnějšímu očkování pomocí vakcíny Pfizer od začátku příštího týdne. Do země v této souvislosti směřuje více preparátů. První vakcinace proběhla v úterý. V souvislosti s tím britská společnost Medicines and Healthcare Products Regulatory Agency, česky velkými písmeny MHRA, varovala lidi, kteří mají v uvozovkách velké alergické reakce, aby si vakcínu Pfizer nenechávali dávat. Britský státní zdravotnický systém HNS potvrdil, že dva pracující, kterým se dostalo vakcíny v průběhu úterka, utrpěli alergickou reakci. Portál Evening Standard informoval, že profesor Stephen Powis, národní lékařský ředitel britské NHS, uvedl, jak bývá obvyklé s novými vakcínami, MHRA doporučila lidem trpících velkými alergickými reakcemi, aby se nenechávali dávat vakcínu poté, co dva lidé, kteří měli v minulosti velké alergické reakce, měli včera na aplikaci vakcíny alergickou reakci. Oba se nyní úspěšně zotavují. Británie v úterý zahájila velký vakcinační program. První dávky vakcíny budou primárně směřovat pracovníkům HNS, lidem s vysokým rizikem a lidem, kteří jsou starší než 80 let. Hodně lidí na sociálních sítích vyslovovalo z nové vakcíny proti koronaviru obavy s tím, že nebudou spěchat s očkováním. Ve Spojených státech amerických se 10. prosince sejde státní organizace Úřad pro kontrolu potravin a léčiv, kde se bude rozhodovat o tom, zdali se v USA bude vakcína Pfizer distribuovat. Dříve bylo informováno, že 6 osob zemřelo během testování vakcíny proti koronaviru, kterou vyvinuli americká farmaceutická společnost Pfizer a německá společnost BioNTech. Uvedl to ve zprávě Úřad pro kontrolu potravin a léčiv FDA. 4 zemřelí dostali placebo, 2 samotnou vakcínu. Jeden z pacientů ve skupině očkovaných trpěl obezitou a arteriosklerózou. Zemřel 3 dny po vakcinaci první dávkou preparátu. Druhému dobrovolníkovi se 60 dnů po vakcinaci druhou dávkou zastavilo srdce. Mezi těmi, kteří dostali placebo, 2 zemřeli na infarkt a mozkovou mrtvici. Příčina smrti dalších 2 zatím není jasná. Ze 6 zemřelých byly 3 starší 55 let. Celkem se pokusných studií účastnilo asi 38 000 lidí starších 16 let. A pokud testování přežijí, budou možná šťastně žít až do smrti. Vážení a milí posluchači, není to žádná legrace. V současné době nechat se očkovat. Rizika spojená s vakcinací jsou na světě. Vyskytly se u lidí, kteří se zúčastnili testování a tento experiment na lidech je opravdu velmi nebezpečný.
Další zpráva je z portálu CZ24 News. Česká vláda šije další zákeřný podraz. Podnikatelé, braňte se. Článek vyšel dnes 9. prosince. Že naše vláda systematicky a zcela nepokrytě pracuje proti občanům, jsme si od jara 2020 už zvykli. Člověk, aby se dnes a denně chystal na další podlý útok. Po zákonu o očkování proti COVID a po snaze novelizovat zákon o ochraně veřejného zdraví tak, aby všechny pravomoci v době strašných epidemií získal jen hlavní hygienik, tu máme další křivárnu. Vláda dnes schválila návrh novely krizového zákona. Tato změna by umožnila tvrdě pokutovat podnikatele, kteří by porušovali nesmyslná a strašně hloupá koronavirová opatření. Vláda po sněmovně chce, jak jinak, že aby ten veledůležitý návrh další hřebík do rakve podnikatelům projednala ve stavu legislativní nouze, jinak jistě zemře mnoho koťátek, možná i nějaké štěňátko, myšleno ironicky. Jsme moc rádi, že nás šašci ve Strakově akademii tak pečlivě sledují. Novela totiž přišla pár dní potom, co jsme napsali podnikatelům, že se nemusí žádných pokut, kterými tak trapně hrozí Blatný, vůbec bát. Tohle je nadsázka. Vím naprosto přesně, že to není kvůli nám, ale díky odvážným kavárníkům a hospodským, kteří se nebojí policajtů. Vláda tímto svým krokem přiznala, že v současném krizovém zákoně pro podnikatele žádné tresty neexistují. Tak otevřete hospody a vykašlete se na ty panáky ve Strakově akademii, jinak slušněji se to už vážně napsat nedá, to vám řeknu. Hlavně ale bojujte sami za sebe. Podnikatelé, kavárnici, hospodští, hoteliéři, majitelé tanečních studií, saun, bazénů, fitness center a jiní, nenechte si to konečně líbit. Pište, volejte poslancům a senátorům a braňte se, jde o vaše peníze, o vaši budoucnost, o vaši rodinu, možná už moc jiných šancí mít nebudete. Ano, já to také vidím, že těch šancí nebude moc, svět se mění a bohužel k horšímu. Podnikání je na samém kraji možností, zvláště pak malých podnikatelů. Takže vážení, je třeba se bránit. Řešením situace je podpora SPD ve volbách. A ještě něco na odlehčení. Znáte ten vtip? Tati, já už nechci být popelářem, já chci být hlavním hygienikem. Vážení přátelé, potřebujete roušky? Vydejte se do SAPy. V SAPě byla tajná továrna na značkové roušky. V krabicích jich bylo za 18 milionů. Zpráva je z novinek z dnešního dne. Pražští celníci odhalili v tržnici SAPa prodejnu s padělanými rouškami, které na sobě měly loga luxusních značek. Celníci zabavili tisíce roušek a zboží vyčíslili na hodnotu 18 milionů korun. Celníci na začátku prosince naplánovali razii, při které se zaměřili nejen na SAPu, ale také na prodejny v centru Prahy. Právě v SAPě ale byli nejúspěšnější. Podařilo se odhalit prodejní místo, které na první pohled působilo jako prodejna bytového textilu. Podobná prohlídka však odhalila, že prodejna je od podlahy po strop zaplněna padělanými rouškami, informovala mluvčí celníků Ivana Kurková. Vyjmenovala také značky, kterými se nalezené roušky honosily, například Gucci, Adidas, Nike, Louis Vuitton, Chanel, Dior, Apple, Fornit a mnoho dalších. Ve skladu pod střechou pak našli krabice napěchované nelegálním zbožím, dvě žehličky a zažehlovací nášivky. Právě toto místo trhovci využívali k výrobě roušek na přání zákazníků, konstatovala Kurková. Během dvou kontrolních dní zabavili celníci skoro 65 tisíc roušek a nášivek. Hodnota padělaného zboží je podle celníků, jak jsem již říkala, 18 milionů korun. Podle Kurkové jednají celníci se zástupci ochranných známek, aby povolili použití zabaveného zboží pro humanitární účely. Zda se to podaří, celníci nechtějí spekulovat.
Vážení posluchači, a jsme v druhé části bleskových zpráv na Nové republice, a to znamená, že se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida, byť první zpráva není z jeho pera. Má název: Speciální jednotky ukrajinských sil napadly ruskou oblast Belgorod. Ozbrojená skupina speciálních sil ozbrojených sil Ukrajiny vpadla do oblasti Belgorod v Rusku z oblasti Sumy na Ukrajině. Napadení ruského území nebylo, jak se předpokládalo, na Krymu tentokrát, to však bylo území regionu Belgorod. Útočníci zahájili palbu na pohraniční stráže. Pohraniční stráž palbu opětovala. Jeden sabotér byl zabit, zbytku se podařilo uprchnout. Proti pohraniční stráži zasahovala skupina ukrajinských jednotek speciálních operací MTR. Účelem skupiny je unést ruského občana, který se podle ukrajinské strany podílel na sestřelení IL-76 s výsadkem na palubě v červnu 2014, uvádí analytická služba Donbas. Síly zvláštních operací MTR existují v ukrajinské armádě od roku 2015. MTR zahrnuje speciální jednotky a členění informačních a psychologických speciálních operací. Hlavním úkolem je sabotáž proti Rusku. Výcvik důstojníků a seržantů MTR Ukrajiny provádí NATO. Ukrajinské speciální jednotky trénují ve spojení se speciálními jednotkami pobaltských zemí. Informace o personálu a výzbroj MTR jsou státní tajemství. Důstojníky MTR zaměstnávají zejména námořní ukrajinské flotily. Vrchní velitel MTR generálmajor Grigory Galagan dřív sloužil v SBU v oddíle Alfa. Vojenská jednotka MTR nejblíže Rusku je umístěna v Krivogradu, 8 hodin jízdy od Belgorodu. Tato vojenská jednotka dříve cvičila příslušníky ukrajinské Alfa. Bylo zahájeno trestní řízení týkající se ozbrojeného útoku na ruské pohraniční stráže v oblasti Belgorod na hranici s Ukrajinou. Oznámila to oficiální zástupkyně ruského vyšetřovacího výboru Svetlana Petrenko. Případ byl otevřen podle článku 317 trestního zákona. Bylo zjištěno, že 3. prosince pohraniční oddělení potlačilo pokus o porušení státní hranice 3 osobami. Zahájili palbu, v důsledku přestřelky byl jeden z narušitelů zabit, informovala oddělení. Měl u sebe útočnou pušku, zásobník z náboje, vysílačku a zařízení pro noční vidění dodané z Velké Británie. Tolik celá zpráva. O tomto incidentu jsme se již zmínili v bleskových zprávách ze včerejška. Nicméně zpráva byla velice krátká, takže tohle je doplněk k tomu, co se tam vlastně stalo. V další části se podíváme na článek, který je z pera doktora Ivana Davida. Je ze včerejška, tedy 8.12. Název je: Kdo brání uvalení sankcí proti Turecku? Včera začala Rada ministrů zahraničí Evropské unie jednat o sankcích proti Turecku. V radě vznikly dva v uvozovkách tábory, jak píše server L.gr. Na straně Řecka a Kypru jsou Francie, Rakousko, Lucembursko, Slovinsko, Nizozemsko, pobaltské státy, Belgie, Irsko a Dánsko. Německo, Itálie, Španělsko, Malta, Maďarsko a Polsko jsou proti přísným sankcím. Všimněte si, že o České republice se vůbec nemluví. Ministr zahraničí České republiky Tomáš Petříček jako vždy nemá názor žádný a čeká na pokyny z Berlína. Včera večer byla jednání na úrovni ministrů přerušena. Dnes pokračovala na úrovni výboru stálých zástupců COREPER, to je zkratka. Před chvílí byla zveřejněna informace, že diplomaté se na uvalení sankcí neshodli. Řecký premiér
již proto požádal o zařazení problému sankcí proti Turecku na jednání Evropské rady, summitu premiéru a prezidentů 10. a 11. 12. 2020. Podle těchto informací webu L.gr je velmi pravděpodobné, že sankce budou uvaleny pouze na jednotlivce za provokace spojené s průzkumem lodi Oruk Reis. Ty budou asi obdobné jako v případě tureckých porušení v kyperské výhradní ekonomické zóně VHZ. Ateny prosazují rozšíření sankcí kvůli tureckým společnostem, ale odpor Berlína je silný. Ateny se také snaží prostřednictvím závěru summitu pověřit Josepa Borrella, předsedu Evropské rady, aby znovu představil balíček rozšíření sankcí na průmyslová odvětví, které se projednávají od loňského léta a podzimu, kdy Turecko zaútočilo na severní Sýrii. Tento v uvozovkách balíček zahrnuje zbrojní embargo na Turecko, včetně pozastavení jeho předvstupního financování a ukončení financování tureckých bank a společností ze strany evropských institucí. Ale zejména v otázce zbrojního embarga je už nyní jasné, že jednání řeckého premiéra Kyriakose Mitsotakise nebudou na summitu Evropské unie tento týden snadná. Turecko je příliš velký odběratel zbraní z Německa i dalších zemí, přestože se naposledy v případě Arkachu, tedy Náhorního Karabachu, ukázalo, jak děsivé jsou účinky takto dodaných zbraní a součástek a jak krvavou cenu platili lidé na Kavkaze za báječné obchody evropských a izraelských zbrojovek. Německý Tagesspiegel píše, že sankce mohou být uvaleny především na cestovní ruch, který je klíčovým zdrojem deviz pro tureckou ekonomiku, a sekundárně na energetiku, bankovnictví a případně i na sektor dopravy. To bychom tedy měli Evropu ohledně turecké politiky a co se chystá v USA s možnou novou Bidenovou administrativou, jak píše server pronews.gr, očekává se, že Joe Biden vybere na post ministra obrany USA afroamerického generála ve výslužbě Lloyda Austina, který po 46 letech odešel z aktivní služby v roce 2016. Austin byl jedním z viníků fiaska v oblasti výcviku a vybavení svobodné syrské armády, která měla svrhnout vládu Bašára Asada a která dnes bojuje po boku turecké armády v Sýrii. Jeho v úvozovkách triumfem bylo, když musel přiznat, že jen 5 bojovníků zůstalo na americké straně v Sýrii. Zbytek z 5000 bojovníků vycvičených USA se připojilo k ISIS nebo Al-Kaidě. Vzhledem k tomu, že operace vytvoření svobodné syrské armády proběhla společně s Ankarou, udržuje Austin vynikající vztahy s tureckým vedením a několikrát navštívil Turecko, a to i jako generál v aktivní službě, dodává pro News. Tolik k nadějím, že Bidenova administrativa bude k Erdoganovi méně vstřícná než Trumpova. Za Trumpa proběhla agrese Turecka a různých džihadistických skupin, mezi nimi i těch ze svobodné syrské armády, do severní Sýrie. 500 tisíc lidí muselo opustit své domovy. Američtí vojáci se stáhli na ropná pole. Nyní se zjevně chystá další agrese Turecka do oblastí pod kurdsko-arabskou správou SDF v Sýrii. Boje na hranicích pásma okupovaného Tureckem, zejména v provincii Raqqa, už probíhají za nezájmu světa. Možná dostane někdo z tureckých generálů zákaz cestovat do Evropy, to jsou asi sankce, jak si je představuje Německo. Není síly, která by ochránila lidi, na jejichž území dostane Erdogan zálusk. Není to EU, NATO ani OSN, naopak Erdogan si vyrobí další uprchlíky, kterými bude účinně vydírat Evropu. Všechno mu krásně vychází, jak už jsem jednou napsal, co by se mohlo pokazit. A to byla poslední otázka ze článku a zároveň i konec dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.